Pojďme se nyní pohrát s naší komponentou question. To je ta jedna otázka, to je ten jeden boxík, jedna otázka a odpověď. Takže jdeme na to. Takže co budeme chtít mít tady v tom return? Nezapomeňte, že question je komponenta. To znamená, že tadyhle v tom app.js tady máme question, ale my do těch question, když tady máme ta data, musíme ta data nějakým způsobem poslat. Ano? A co tam budeme posílat? To budeme tam hlavně posílat z těch dat. Když se podíváme. Z těch dat tam hlavně budeme potřebovat poslat ten title a to info. S tím idečkem taky budeme nějak nakládat, ale to teďko necháme. Ale title a info. To znamená, že já vím, že tady do toho question vždycky přijdou title a info. Takhle si je pojmenuju. Tady si to můžete pojmenovat, jak chcete. To je na vás, ale je dobrý, aby se to shodovalo s tímhletím, aby bylo na první dobrou vědět, co to asi bude. Že je to prostě nějaký titulek té otázky a potom info, jo? Takže jakoby odpověď. Můžeme se ale pojmenovat, jak říkám, jak chceme. Tak a teď tady to, zatím v tuhle chvíli nejsou jakoby reální hodnoty, protože ta data, tadyhle, z toho question, jsme sem ještě nijak neposlali, jo? Ale takže zatím s tím nakládáme jenom jako, že si představíme, že tohle je title info, ok? Takže teď, jak to tady uděláme? Takže pojďme si s tím jenom trošku pohrát. Takže dáme si tady div, klasy, pak přidáme až ve chvíli, kdy to budeme stylovat, takže to je asi v pohodě. Tak a pojďme si tady přidat, já si přidám sekci. A ta první sekce bude mít H2. Nezapomeňte, že tohle celý je ten jeden box, který jsme měli v té ukázce, my jsme tam měli 4 ty boxíky. Tohle je jeden z nich. Takže vždycky si tam dáme title, to bude jakoby ta otázka. A potom si sem dáme button, OK? Tak a tady bude odpověď, jo, s textem. Super. Pochopitelně tenhle ten title, jak jsem říkal, se nám ještě tady nezobrazuje, protože jsme to tam ještě neposlali, jo, tato data přes ty question. Zatím to vlastně tvoříme jenom, dalo by se říct, obecně. Tak, super. No a teď on tady bude o tom, že my budeme potřebovat tady, já takhle přidám p, tak napiš mi p. Tak, a já tam budu chtít prostě vložit p a tam bude to info. A to info je jakoby ta odpověď, jo, na tu otázku. Ano, takže vždycky nějaké info, takže otázka, odpověď. Takže takhle bych chtěl, aby to vypadalo. Jenže v tuhletu chvíli, když se nad tím zamyslíte, pokud sem do titlu a info přijdou reální data, tak to znamená, že tohleto po se vypíše vždycky, že jo? Protože tady jako není, proč by se nemělo vypsat. Tak prostě vždycky bude title info, title, button odpověď, info. Ale to my nechceme. My to potřebujeme podmínit, zobrazení tady toho p něčím, nějakou proměnou. A je to proměna, kterou vlastně my budeme přepínat. True, false, jako máš být vidět, nemáš být vidět, máš být vidět, nemáš být vidět. Takže pojďme si to udělat. Když se bavíme o přepínání nějaké proměnné, tak už by nás mohlo napadnout, že asi k tomu jsme vždycky používali useState. Tak si ho pojďte naimportovat. A pojďte si tady zase vytvořit to naše přepínání. Vzpomínáte se na to video s tím přepínáním? Takže pojďte si udělat, zase si uděláme show, jak ukázat, a setShow a useState. A nejdřív to nastavíme na false, protože nechceme, aby ta p byla vidět, jo? Takže show je teď nastavený na false. A nezapomeňte, set show slouží k tomu, že to show můžeme změnit. Můžeme tam hodit něco jiného. V našem případě budeme potřebovat tam v jednu chvíli se hodit true, jako pravda, aby se to ukázalo. Tak jo, dobře, to je fajn. A teď tohleto show bude nějak podmiňovat zobrazení tady toho p. Teď tohleto chvíli to p se zobrazí vždycky. To znamená, my to uděláme tak, že tady napíšeme show, pravý alt a cčko, takhle dvakrát. A v tuto chvíli nám to vlastně říká, že pokud show je false, tak nevracej nic. Tady tam žádný po nebude. Pokud ale show bude true, pravda, tak to znamená pravda a zároveň type, tak to znamená, že se vždycky vrací tohleto. OK? Takže když nemáme teda tyhle ty znaky, tak to znamená, že když tato třetím skončí jako false, nebo je to false, tak se nevrátí nic a když to bude true, tak se vrátí tohleto. OK? No a teď my potom ještě musíme teda vyřešit to přepínání, že jo? Takže jak teď tady vyřešíme to přepínání? No, to přepínání se bude řídit tím kliknutím na to tlačítko, to znamená kliknu
Ono se to objeví. Znova kliknu, zase se to skryje. Kliknu, objeví. Kliknu, skryje. Takže se to pořád vlastně střídá. To znamená, že já potřebuju tady v tom show střídat false, true, false, true, false, true. Protože jsme říkali, že je to false, tak se nic nezobrazí. True, vrátí se vždycky tahle ta druhá část. OK? No a tím pádem tady přidáme náš starý známý onClick. No a jak nastavím tohleto show na opačnou hodnotu? No zase to jsme taky dělali. Napíšeme si tadyhle funkcičku. A zase tyhle ty závorky tady nepotřebujeme, protože to bude jenom jeden řádek. Dáte set show. A teď vy to nemůžete bohužel jenom takhle nastavit na true, protože tím pádem, jakmile kliknete na button, tak by se to označilo jako true, tím pádem to po by se ukázalo, to je v pořádku, jenže když na to kliknete znova, no tak to se to zase nastaví na true a tím pádem to po bude pořád vidět. Takže vy potřebujete místo, abyste tam natvrdo nastavili true anebo false, tak dáte, že tam chcete negaci, to znamená vykřičník, negaci show. Tak, to znamená, že když kliknu na button poprvé, tak to show, když je teď false, tak se změní na true. A UseState zabezpečí, že se to znova vyrenduje do té stránky, znova se to vypíše. Potom, když kliknu znova, tak protože show je true, tak se to změní na false a zase se to vyrenduje. A tak dále. Jsme takhle pořád dokola, se nám to show bude měnit false, true, false, true, false, true. Jo? Teď, když klikám, tak se to mění false, true, false, true, false, true. Jo, akorát to není vidět. Tak, dobrý. Takže já myslím, že tuhle tu komponentu máme hotovou. Doufám, že je to jasný. Vím, že to bez těch dat ještě není úplně vončo. No, ukážeme si. A ukážeme si pochopit, jakým způsobem nám to bude fungovat a bude to asi líp pochopitelný, až tam nacpeme hned v následujícím videu ta data.